Tak já vás zdravím u dalšího videa, dětská. Budeme dneska pokračovat v sekci 2C, to C. V minulé hodině jsme společně s ostatními četli a poslouchali tento příběh. Týkal se sbírek a v tomto příběhu Finn hledal se svojí sestrou Chris a ta byla schovaná tady v knihovně a prozradila se na základě toho, že sežrala přívěšek s mouchou. Takže jdeme teďka dál. Look at page 27. There is an exercise 6a. Takže podívejte se zpátky do toho článku a vyhledejte otázky, které obsahují slovíčko how many, kolik a what, co, Tyto dvě slovíčka používáme s věcmi, když se ptáme, jaká to je věc, nebo co to je za věc, nebo kolik toho je, kolik těch věcí je. Takže najděte otázky, které začínají. Tyto dvě, number one, něco, figures, have you got, a něco, have you got in the box. Pojďte na to. Tak první z nich je tady, how many figures have you got? což znamená, kolik figurek máš. A ta druhá. What have you got in the box? Co máš ve své krabici? A my můžeme říct, I've got ten dinosaurs. Nebo I've got key rings in my box. Přejdeme do C. -čka. Zde budete skládat otázky, které tady v učebnici mají přeházená slova a vy je budete dávat do správného pořadí. So, please open your exercise book, smaller red exercise book, look at exercise 6C, 6C, and write these questions in the right order. Tak dám vám zase chviličku, stopněte si video a vraťte se pro odpověď. No tady už máme odpovědi. Jedničku jste měli vyplněnou. Takže number two. What has Lily got in her school bag? Number three. How many key rings has Finn got? Number four. How many fossils has Finn got? Tak, a protože tady je Finn a Lily, tak tam nemůže být have, ale has, protože to je třetí osoba čísla jednotného ona a on. Jo? My teďka ve třídě přesně tyhle ty otázky budeme procvičovat pomocí tohoto cvičení. Můžete to zkusit třeba s mamkou nebo s taťkou, s někým prostě, kdo umí anglicky. Vy si nakreslíte dvě krabice, draw two boxes, use different colors. Look, here is blue, here is orange. Imagine four collections. Takže představte si čtyři kolekce. Write the name of the collections and the number of items on the boxes. Takže co máte udělat? napsat name of the collections and number of items in the boxes. Takže představíte si čtyři různé kolekce, napíšete, jak se tady jmenují a kolik čeho tam máte. No a pak se budete doptávat toho druhého, co má on ve svých krabicích. To znamená, že vy si vedle nich ještě nakreslíte dvě úplně prázdné, bez barviček, bez nadpisů a bez čísel a budete zjišťovat, co má vaše mamka ve své kolekci. Tak a my to jdeme teďka procvičit ve třídě. V minulé lekci v pracovním sešitu na straně 16 jsem zadala domácí úkol a my si teďka zkontrolujeme, to, co se nacházelo v té křížovce. Tak ono to tady je špatně vidět, ale tady byly stickers, tady zřejmě jsou football cards, dinosaurs, máte tady magnety, já to za chvilinku posunu dál, superheroes, figures and key rings tam byly. a jestli pak něco ještě tady je, jo, tak tady máme Badge. Tady máme ty fossils. Magnet. A tohle teda byly... Aha, to byly magazíny. Tady hnedka vlevo. Tak a co je tady to poslední? Škoda, že to nemůžu dát na celou obrazovku. Komik. Takže to je slovní zásoba, kterou jsme měli v učebnici na straně 27. To je toto, jo. Takže to jste našli i v tom vašem pracovním sešitu. Look at exercise 3. 3a in your activity book, page 16. Put the lines in the correct order to make a dialogue. Takže zase máte tady přeházené věty, složte je do rozhovoru. No a pak si to poslechneme a zkontrolujeme. So let's, let's go. Fourteen, page sixteen. Exercise three. Has your brother got a collection? Yes, he has. He's got a collection of cars. Are they old cars? No, they aren't. They're modern cars. What's his favourite car? The Porsche nine eleven. He's got two. They're red and black. Takže zkontrolujte. Podle poslechu už jste možná zaregistrovali správnou odpověď. A teď to tady ještě vidíte. Jdeme na další cvičení. Exercise 5. Look at the pictures. Write questions from the answers and answers for the questions. Takže vy tady vidíte tři obrázky. Na každém z nich jsou kolekce něčeho, sbírky něčeho. A tady máte buď odpověď a vy musíte vytvořit otázku, nebo máte otázku a musíte otvořit odpověď. So, for example, number one, how many key rings have you got? I've got two. Podíváme se, zda je to pravda. It's right, I have got two key rings. Tak pokračujte zase samostatně. Tady máte teďka odpověď, takže musíte vymyslet otázku, question. This is the answer and this is the question. Takže pojďte zase samostatně. Let's check your answers and questions. Number two. What have you got in the box? I've got some badges and some keyrings. Number three. How many fossils have you got? I've got 1. Number 4. What have you got on the shelf? I've got a fossil, some superhero figures and some dinosaurs. 5. What have you got in a small box? I've got some cat stickers, some magnets and some rubbers. 6. Have you got any comics and magazines? No, I haven't. Tak tohle už nebylo zase tak jednoduché cvičení, chválím nebo gratuluji těm, kteří to zvládli. Samozřejmě, kdo jste měl nějakou chybu, tak doufám, že jste si opravili, že si stopujete to video a že přemýšlíte nad tou věcí. Ano, co nebylo OK. Tak teď se vydáme na stránku 17. Tam je cvičení 6, pustím vám poslech a vy budete kroužkovat správnou, uh, správnou odpověď. Nejprve ale přiřadíte tady ta jména, takže pracujeme ve 6A a potom teprve se vydáme do 6B. So listen and match the names in the box with the collection. With the collections. Write the collection and the name. Tak, jo, já to zase tady posunu, aby jsme si to vysvětlili. Takže tato jména, která máte tady zakroužkovaná, doplňujete ke správnému obrázku. Tak čí je která kolekce. Takže pouštím poslech. Kdo budete potřebovat více poslechů, tak si to video zase vrátíte, jo? Tracks Page 17. Exercise 6. 1. Have you got a collection, Hassan? Yes, I have. I've got a keyring collection. That's interesting. How many key rings have you got? I've got 28. 28? Yes. They're from different countries. Have you got a keyring from Scotland? Yes, I have. Look. This one is from Scotland. Oh, yes, it's really nice. Two. Hi, Angus. What's this? It's my cactus collection. It's amazing. How many cactuses have you got? I've got 17. 17? Have you got a favourite? Yes, I have. This red cactus is my favourite. Wow. It's great. Three. What have you got on your school bag, Rex? Badges. It's my collection. Oh, I see. They're great. Oh, thanks. How many badges have you got? I've got 19. 19? Have you got a favourite? Yes, I have. I love the happy face. Oh, yes. It's really nice. Kdo potřebujete, puste si video zpátky o pár sekund a znovu si poslechněte. My se teďka podíváme na odpovědi této části 6a. <těk> <těk> tak. Takže Cactus Collection patřila Augustovi. Key Rings Collection byla Hasana. A Badge Collection byla Rexe. Měli jsme správně, to nebylo těžké. Takže teď se posuneme na to B. Já vám pustím poslech znovu. A vy budete kroužkovat správnou odpověď. Ano tu první už máte zakrouškovanou. How many key rings has Hassan got? 28. Poslechněte si to v tom poslechu a pak pokračujte dál a zkontrolujeme. <coughs> tak, poslech znovu. Track 16, page 17, exercise 6, 1. Have you got a collection, Hassan? Yes, I have. I've got a keyring collection. That's interesting. How many keyrings have you got? I've got twenty-eight. Twenty-eight? Yes. They're from different countries. Have you got a keyring from Scotland? Yes, I have. Look, this one is from Scotland. Oh yes, it's really nice. Two Hi, Angus, what's this? It's my cactus collection. It's amazing! How many cactuses have you got? I've got seventeen, 17. Have you got a favorite? Yes, I have. This red cactus is my favorite. Wow, it's great three. What have you got on your school bag, Rex? Badges. It's my collection. Oh, I see. They're great. Oh, thanks. How many badges have you got? I've got 19. 19? Have you got a favorite? Yes, I have. I love the happy face. Oh, yes. It's really nice. Tak i toto cvičení nebylo těžké, přesto ale kdo potřebujete, tam je zase můj kocou, zase spí, přesto kdo potřebujete, určitě si video zase vraťte a až potom, co si budete jistí, se vraťte a zkontrolujeme. So. Number two, yes I has. Uh, yes, I has řekl Hasan, když se ta paní ptala, jestli má ze Skocka nějaký přívěšek. Tak, Augustu, August má 17 kaktusů a jeho oblíbený, jeho favorit byl ten červený. Tak, Rex má 18 uh, šperlíku, nebo jak to říct, od tak, 19, pardon, 19. A ten s tou veselou tváří, je jeho nejoblíbenější. Tak, to je dnešní lekce to nejpodstatnější. My se ale teďka ještě podíváme na výslovnost. Vy víte, že angličtina má krom abecedy také znaky pro výslovnost. Uh, já si to tady přehodím zase na učebnici. Tak a tady dole na stránce 27. Máme výslovnost o a o. To krátké je oranžově nebo žlutě, to dlouhé, to je ta dvoutečka, která nám dělá to o dlouhé, je zelené. Já vám pustím teďka ten poslech a vy schválně zkuste rozlišit, jestli opravdu ty barvičky mají význam v té výslovnosti toho očka. Jo? A pak procvičíme v pracovním sešitě. Page 27. Exercise 5. Who's got my fossils? Where's my blue ball? Who's got my comics? Where's my dinosaur? Look in your boxes. Look on the door. Look in the wardrobe. Oh, they're here on the floor. Takže vidíte, že ty zelené části se vyslovují jako dlouhé O. Dokonce i tady to A se nečte jako bal, ale bol. To znáte už za třetí třídy. Dinosaur. Jo, také dlouhé O. Flow. Do. Wardrobe. Neřekneme wardrobe, ale wardrobe. Jo, tak. Zkusíme teďka procvičit v pracovním sešitu. Vrátíme se zase zpátky na stránku 16. Tady máme ve cvičení 4 pronunciation. Podívejte se na underlined words, sounds, na slabiky nebo uh, hlásky, samohlásky, které jsou potržené. A vy určíte, zdali to bude výslovnost dlouhé o nebo takovýto AEA. a, e, a Báče, báče, bádže. To je takový to, když si dáváme tu ruku pod bradu a otevřeme ústa tak, že se nám brada dotkne té ruky. Já teďka zkusím teda otočit video na mě, ale nevím, co z toho bude, jo. Takže otáčím, tady vidíte, se jim obývá. Nevím, jestli mě vidíte. Cut, Báče. Takhle to přece uh, trénujeme ve škole, jo. Cut cup. Jo? A nebo jestli to bude dlouhé o, pardon, tady bylo dlouhé a, car, badger, ball, nebo krátké o, box. Jo? Omlouvám se, před chvilkou jsem tady tohle stočitla jako dlouhé o, dlouhé a to je. Tak, pustím vám <coughs> poslech. A nebo ne, uděláme to tak, že vy nejdřív si zkusíte zapsat ta slovíčka do správného sloupečku podle výslovnosti a pak budeme kontrolovat s poslechem, jo? Takže zase stopněte si video. V podstatě všechna ta slovíčka znáte z výuky, takže si je řekněte nahlas a zkuste je přiřadit. Zkontrolujeme, ukážeme si pak výsledky a pustíme si to. Pojďte na to. Takže teď odkrývám správné odpovědi a pustím vám poslech a vy poslouchejte správnou výslovnost. Track 15, page 16, exercise 4. These words have the same sound as car. Plant. Aunt. Father. These words have the same sound as badge. Lamp. Cat. Sad. These words have the same sound as ball. Floor. Wardrobe. Board. These words have the same sound as box. Dog. Hot. Orange. Takže tato slova mají stejný zvuk jako má slovo car v tom áčku. plant and father. Tato slova mají stejný zvuk jako badger u toho ačka, lamp cut sat tady to Ačko se vyslovuje jako O, takže tato slova mají stejný zvuk jako ball, floor, wardrobe, board. A tady to O se vyslovuje jako O, takže tato slova mají stejný zvuk toho O jako box, dog, hot, orange. To je z dnešní lekce úplně všechno. Zadávám lehoučky, lehoučky domácí úkol. Page 17. Exercise 7. Read and write. Takže teďka kamera mě zaměřuje slovíčka, jak je to rozmazané. Tady v tom rámečku máte čísla. Tady máte otázky. Vaším úkolem je typnout si, které číslo z rámečku. Patří k jaké otázce? To udělejte jako první. Ano. A potom uděláte kouzlo. Než budete šmindlovat. Vás znám, otočíte stránku 17. Teď mě to nejde prostě zaměřit. No, to je dobře, možná. Tam si přečtete text. Já to zkusím najít tady. Na tom světle, tady dole prostě, tam si přečtete text a zkontrolujete si své odpovědi. Já vám věřím, než to uděláte v obráceně. Tak jo, have a nice day and see you soon. Bye bye.